Pražané měli poslední možnost vidět vánoční strom na Staroměstském náměstí. Ten byl ozdoben a rozřezán na kousky. Ty poputují do pražské zoo. Trhy skončily na Tři krále a dneska to poslední, co tady zbylo, je vlastně vánoční strom, který v tuhle tu chvíli už sundáváme, odstraňujeme a během dopoledne by měl ze Staroměstského náměstí zmizet. Navětý z vánočního stromu si nejvíce pochutnají velbloudi a bizoni. Pro jiné druhy, například slony, budou spíše příjemný s pestřením dne. Strom z vánočních trhů udělá určitě zvířatům radost kompletně celý. Na větvích si pochutnají velbloudi, sloni, bizoni nebo zubři, ale taky třeba ovce. A zbytek, například ta drť z těch kmenů toho stromu, poslouží jako podestýlka pod ostatní zvířata. Tento strom nebude jediným, na kterým si mlsní kopytníci pochutnají. Pražská zoo dostala i přes 700 kusů stromků, které se nepodařilo letos na trzích prodat. Podle mých posledních informací už se jich rozdalo přes 300, 400 stále zbývá, čili návštěvníci stále mají možnost vidět zvířata takzvané fakci. Vzhledem k tomu, že bylo dovezeno mnohem více kusů než v minulých letech, mohou tak návštěvníci sledovat krmení zvířat ještě 2 až 3 týdny. David Vilček, Televize Praha.